povodně v Praze by už nemuseli napáchat tolik škod. Vedení města totiž dlouhodobě pracuje na rozšiřování protipovodňových opatření. Tentokrát se radnice zaměřila na jihovýchodní okraj města, konkrétně na Hostivarskou přehradu, největší vodní plochu v metropoli. Do Hostivarské přehrady ta investice se bude pohybovat kolem 115 milionů korun. Tato investice je součástí takzvaného dalšího bezpečnostního přelivu. Nový přeliv by měl vzniknout zhruba v těchto místech a v budoucnu by měl zabránit případné povodni, aby zaplavila Hostivař nebo Záběhlice, tak jako v roce 2013. Jak byly minulé povodně, to znamená 2013, tak se zjistilo, že již nestačil tento přeliv, řekněme, korigovat výši hladiny v Hostivarské přehradě. A vzhledem k tomu, že Hostivarská přehrada je sypaná hráz, takže nevydrží potom tento velký nápor, je nutné vybudovat nový. Přehrada, jejíž vodní plocha zasahuje na území tří městských částí, by díky novému přelivu měla zvládnout až tisíciletou vodu. Bude koncipována převedení vody Q10 000, což je teoretická povodeň o velikosti zhruba 175 metrů kubických. V rámci přestavby město zrekonstruuje i centrální mozek Hostivarské přehrady. Nový moderní velín umožní posádce například přímé spojení s operačním střediskem krizového štábu hlavního města Prahy. Velín bude vybaven výpočetní technikou, hrázný bude mít přístup ke sledování limnigrafu v horní části povodí Botyče a bude moct se rozhodovat dle situace. Stavba Hostivarské přehrady začala v roce 1961 a dokončena byla o dva roky později. Kromě toho, že chrání město před povodní, je i místem k relaxaci. Patří mezi oblíbené rybářské revíry a hojně navštěvovaný je i sportovní areál na levém břehu nádrže. Natálie Forsterová, Televize Praha.